Lidenschal HEF je jeden z nejstarších typů kondenzátorů a je vhodná díky malé kapacitě a odolnosti vůči vysokému napětí, například pro Teslův transformátor. Budeme k tomu potřebovat skleněnou láhev, vodu, ta láhev je potřeba, aby byla dobře uzavíratelná, kuchyňskou sůl, alopál, lepící pásku. V případě, že jste tak šikovní jako já, tak i trichtýř kvůli přelévání vody a měděný drát. Začneme tím, že si skleněnou lahev obalíme do alobalu. Alobal na lahvi upevníme lepící páskou. Je dobré, aby alobal byl nějakou vzdálenost od víčka lahve, protože abyste nemohli přeskočit výboj. Nyní upevním alobal nahoře s pomocí lepící pásky. Lahev zatím necháme být a jdeme si vytvořit roztok dovnitř. Zde mám vodu, lahev musí být opravdu vodotěsně uzavíratelná, do které je potřeba si rozpustit soli, kolik se vejde. Možná jen soustane na dně. A nyní je důležitá ta uzavíratelnost, protože je potřeba z lahví štěrchat, než se sůl ve vodě rozpustí. Myslím, že mám zamícháno, takže teďka přeliju vodu do lahve. Teď mám téměř plnou láhev slané vody. Teď použiju měděný drát. Pokud máte tlustý, můžete použít tlustý. Já jsem vzal tenký, který jsem přeložil na půl a pak jsem ho takto zkroutil. Tento konec jsem chytnul do svěráku, tady jsem provlíkl tušku a točil jsem s ním. A dále je potřeba nějaká zarážka, aby drát nespadl celý do láhve. Já jsem použil kousek lišty, je poměrně jedno, co tam dáte, jenom je dobré, aby to bylo nevodivé. Nyní měděný drát ponořím do vody. V případě, že takto vyčnívá a toto je ve vzduchu, tak se jej může takto prohýbat, aby se do lahve vešel. Nyní ještě vyrobím vodič na vnější pol kondenzátoru a to zase z alobalu. Odlontám si určitý kus alobalu, to bude stačit. A tento budu překládat takovým způsobem, abych z něj dostal proužek tlustý okolo 1 cm.
Nějak takto. A zde je důvod, proč jsem si celou lahev neoblepil pásku hnedka na začátku, že toto zde je nutné přilepit. Taky můžu přilepit vrchní pol, aby nějak necestoval ani nevypadával. Používám pásku, kterou je možné trhat, což velmi usnadňuje práci. Zde bych ještě zdůraznil, že by flaška neměla být vzduchotěsně uzavřená, protože kdyby došlo k nějaké závadě a vznikly výpary vody, tak aby mohly volně unikat a nemohly roztrhnout láhev. Tímto je lejdenská láhev hotová. Není dobré ji moc naklánět, takže ji ukážu jenom takto a přesuneme se k testování. Zde mám připojenou lejdenskou láhev k vysokonapěťovému zdroji, který jsem vyráběl minulý díl. Je připojena paralelně ke zdroji a bude vidět, jak funguje. Zapínám zdroj. V láhvi se nabíjí stejnosměrné napětí a když přiblížím elektrodu, tak skočí výboj. Výboj je velmi hlučný, protože zde teče velký proud. Velký proud je způsobený tím, že se stejnosměrné napětí nabíjí, že se lejdenská láhev nabíjí stejnosměrným napětím a při jeho určité hodnotě přeskočí na vzdálenost, kterou nastavím zde. Výboj nebyl asi moc na kameře vidět, protože trvá jenom velmi malý zlomek sekundy, jenom do vybití lejdenské láhve, protože pak se cyklus opakuje, láhev se znovu nabíjí a pak se prudce vybije výboje. Ještě bych rád upozornil, že lejdenská láhev je nebezpečná z toho důvodu, že je to kondenzátor. To znamená, že když zapnu zdroj a vypnu jej, tak lejdenská láhev zůstane nabitá i po vypnutí zdroje. Zde si to můžeme ukázat, zdroj je vypnutý a přeskočil výboj. Sice ne moc velký, ale přeskočil, takže na to, aby vás to docela koplo, to stačí. Samozřejmě lejdenská láhev jde použít i jako rezonanční kondenzátor u Teslova transformátoru. Ovšem jedna sama o sobě má příliš malou kapacitu, proto je potřeba mít nejméně dvě.